Dobrý den, jsou zde zprávy z Veselí nad Moravou. Služby města vydaly nové oznámení, které se týká odevzdávání oken. Nově je sběrný dvůr přijímá jen vysklené. Sběrný dvůr přijímá celou řadu odpadů. Jedná se o biologický, velkoobjemný, kov, sklo nebo elektrozařízení. Mezi věci, které je možné odevzdat, se řadí i okna. Ty majitelé vyváží hlavně v rámci rekonstrukce bytů nebo rodinných domů. Teď je problém s tím, že vlastně se trošku stvrzují ty zákony o odpadech a skládka nám už nepřebírá jako skleněné, nebo respektive zasklené okenní rámy. Sklo je brané jako druhotná surovina, musí se vytěžovat zpátky, takže měli jsme s tím obrovské problémy. Proto služby města vydaly oznámení o povinnosti občanů, kteří budou chtít vyvážet plastová nebo dřevěná okna do sběrného dvora. Je totiž nutné odevzdat rámy pouze vysklené. Nemůže to být jako jeden prvek, protože by nám to na skládce nepřevzali. Sklo mohou lidé vysklit také na sběrném dvoře přímo do specializovaného kontejneru. Rám poté uloží na přiřazené místo. Do konce loňského roku jsme s tím neměli problém, brali jsme to jako celé rámy zasklené. Toto je spíš novinka vlastně od letošního roku a zatím jsme neměli s tím problém. Vysklení oken není povinností obsluhy sběrného dvora. Na místě je pro občany připravený stojan, na který položí okenní rám, kovové kladivo a ochranné rukavice. Proces zabere řádově několik minut. Prostory přednáškového sálu Café v kině patřily ve středu diskuznímu fóru Pro Action Café. Mluvilo se například o zvelebování areálu lesní školky Petr Klíč. S myšlenkou zapojit širší veřejnost do diskuze týkající se zlepšení blízkého sociálního, kulturního nebo přírodního prostředí přišel ředitel Veselského kulturního centra Michal Blažíček. Na jeho pozvání přijeli do města brněnští lektoři takzvaného Pro Action Café. Tato metoda se už setkala s kladným přijetím v některých českých městech. Podmínkou takového setkání jsou projekty a lidé, kteří jsou schopni své nápady před ostatními prezentovat. To setkání tady je svým způsobem řízená diskuze metodou Pro Action Café. To je anglický název. Česky by to bylo takové setkání k akci. K tomu, ať se něco posune, ať se nějaké záměry, projekty, které leží v šuplíku, ať se posunou dál. My potřebujeme získat lidi, kteří mají jasnou nějakou myšlenku, nějaký projekt, nějakou vizi toho, co by se dalo změnit v jejich okolí po stránce společenské, kulturní nebo ekologické a chtějí vlastně přijít se o to podělit s větším publikem. Stejně důležité je publikum, které si tyto projekty přijde poslechnout. To se může inspirovat představovaným nápadem, stejně jako poskytnout cenné rady či poukázat na úskalí při jeho realizaci. Svůj projekt týkající se zvelebování areálu lesní přírodní školky Petr Klíč přijela představit Barbora Blažíčková. Teďka se snažíme mimo lesní školku rozjet ještě takový nějaký projekt, kdy chceme sezvat rodiče a nejenom rodiče dětí, ale vlastně i veřejnost širokou, která ráda tráví čas venku a chce se spolu podívat vlastně na tom, abychom zvelebili tu část toho Bzeneckého lesa, kde my máme náš pozemek a tímto bychom vlastně chtěli přizvat ty aktivní lidi, aby sledovali náš Facebook, protože tam vlastně teďka budeme plánovat brigádky. Metoda Pro Action Café spočívá v diskuzi ve třech hlavních okruzích. První odpovídá na otázku, proč by mělo dojít k realizaci projektu, druhý okruh se týká praktické realizace a závěrečný prvních kroků realizace. Druhá možnost, kterou jsme několikrát zaznamenali, myslím, že tak 5x až 10x, je skutečně to, že se projekt začne realizovat. To znamená, že ten nositel získá sebedůvěru, nějakou podporu a pak začne, jde natočit ten film, ten dokument, založí tenhle spolek, udělá takovou akci komunitní. Kladným výsledkem diskuzního večera může být i to, že k realizaci projektu vůbec nedojde. Po konfrontaci s publikem může jeho autor posunout své téma jinam. Výuce argentinského tanga patřily prostory víceúčelového sálu Panského dvora. Taneční kurzy jsou již tradičně v režii manželů Jochových. Tango, často spojováno s Argentinou, není zdejším lidovým tancem. Jeho rytmy se naopak utvářely mezi širokou národnostní škálou přistěhovalců. Také proto je považováno za velmi subjektivní způsob sebevyjádření bez nutnosti slov. Manželé Jochovi techniku argentinského tance ve Veselí nad Moravou už několik let vyučují. Argentinské tango je natolik komplexní tanec, že bych to přirovnal k výuce cizího jazyka. Trvalo to asi 3 nebo 4 roky toho studia nebo učení se tanga, než jsme si potom řekli s manželkou, že by jsme to chtěli
naučit někoho jiného. Díky tangu získali spoustu nových známých, se kterými se mimo jiné věnují sbírání nových dovedností a zkušeností, jimiž svoji vášeň neustále prohlubují. Díky tomu jsou schopni zatančit si s kýmkoliv z Evropy, a to bez znalostí jazyka dané kultury. Řeč tanga je podle manželů Jochových řečí těla. Spoustu lidí o tom mluví, že tango je vášnivé, tango je takové nebo makové, hledá v tom kdejakou chytristiku nebo nějakou takovou to věc. Já osobně si to nemyslím, já si myslím, že tango je vyjádření vaší duše prostřednictvím těla a prostřednictvím toho, jak jste schopni to tělo ovládat, jak jste schopni vaše emoce a vaši náladu přenést na vašeho partnera. A je to úplně jedno, jestli jde o lásku, nenávist, strach, odvahu, cokoliv. Prostě tango je život a dá se tímto způsobem bavit až do smrti. Kurzy tanga budou probíhat v prostorách Panského domu vždy ve čtvrtek od 6:30. Lekce jsou určené pro širokou veřejnost. Z Veselí nad Moravou to byla už poslední zpráva. My ale pro vás už nyní připravujeme ty další. Mějte krásný den.